Zdravím všechny pařeny, tady je Michal Nebudelst a vítejte u dalšího dílu mého Let's Play na Bioshock Infinite. A minule jsme skončili tady na pláži s bandou Němců a dívali jsme se na památky Kolumbie. Takže dneska už jsme se vykoupali a budeme pokračovat dál. Elizabeth nám bohužel zase utekla. Po tom, co jsme zničili v obrovskou... Těžko říct, kde to je, asi to všechno už zmizelo odsaď. Proč ne, hraje nám tady příjemná muzika. Jsme na pláži, co víc si přát. Máme šipku kam jít? Máme šipku kam jít, dokonce. Tak zase na druhou stranu taky nemůžeme jít jinam, můžeme se podívat ještě, co je tady. Možná. A tady je všechno zavřený, jo. Někdo tady zapomněl peníze. Si vemu 355 G. A voxofon? Dobře. Co pak nám řekne voxofon? Ed Gaines. A už zase... HPčka, ty se nám budou hodit. Už zase nám to tam nehází ty titulky. Já už se z toho zblázním. Co jsme komu udělali? Hello? Neviděl jsi tady... mladou holku? Viděl jste si, že jsi mu odpověděl? That I'm looking for a young girl. A on řekl, who isn't buddy? Což je pravda. Airship. No, tak myslím, že... No, tak pokud to není ta vzducholoď, kterou jsme zničili, tak... Samozřejmě to může být lístek odsud. Ha, tady jsou náboje. Máme plno nábojů, všude. Akorát. Wow. Jo, myslím si, že jsem udělal něco já totiž. A vypadá to, že ne. Salt. Jídlo. Nevím, kolik máme soli. Protože nemůžeme používat žádný zbraně. Máme jít tudy? Ne, nemáme jít tudy. Ale můžeme se podívat, co je tady. Třeba tady bude něco zajímavého. Spousta jídla. To je určitě dobrý. Co ty? Nemáš pro nás vzducholoď, kterou bychom mohli použít? Asi ne. Oh, peníze. Peníze. A dokonce 10 peněz. To je teda něco jídlo. Soda, salt, všechno beru. Všechno beru. Všechno beru, potřebuji co nejvíc životů. Předpokládám teda. To je většinou taková premisa, která je docela obecným pravidlem. Že člověk potřebuje spousta životů, aby přežil. A už jsme se dostali za půlku, tak... Už je to fajn, už můžeme pokračovat tady na pláž. Doufám teda. Battleship Bay. Jo, on je to tam napsaný dokonce. Já myslel, že... Tady bude nějaká bitva loďová. Ale nevypadá to tak. Já bych se podíval tady... K ním, zatancovat si s nima, můžu? Jehle, to je Elizabeth! Co si ani nevšim. To se docela dává. Mě by zajímalo, jak dlouho mu bude trvat, než... Já s ní budu muset tancovat určitě. Mně je to jasný. Tak si jdeme zatancovat. Jak víš, že se jmenuju David? Já jsem jí to řekl, že se jmenuju David? Ona vypadá, že je mladá. Podle mě je mladá, akorát má strašně... Má strašně dospělý hlas. Je. Jaký přechytračil? Dobrá. Jdeme do Paříže. Jedeme do Paříže. Teda určitě jsem si jistý, že ne. Určitě jsem si poměrně jistý, že do Paříže nejedeme. Asi tak na 100% zhruba. Jdeme. Pokračuj. Pokračuj, Alice. Proč mají tak divný plav? Jdeme? Tady ty paní posilujou, jak to tak vypadá? Proč má každou jinou barvu toho průvodu? Ten... Ježiš, tady ten typan tyjo. Ten bude mít problémy se zádama. Jo, vlastně, jak se sem dostala ta voda, sakra? Kam jsem vzal? Tady je. Jo, dobrý. Jak tady udělali oceán? To by mě zajímalo. No jo. You don't need to protect Elizabeth in combat. Vypadá to, že... Tady bude nějaký combat, protože mi právě řekl, že ji nemusím...
ochraně vás v kombatu. Nebo musím, já jsem to nestihl přečíst, totiž. Sakra. Sakra. No, uvidíme. Třeba se ochrání sama. No, nedívej se na mě takhle, já s ní nic nemám a navíc určitě už je spousta let. Co jsem to udělal? Udělal jsem něco důležitého, vypadá, že ne. 19 Gček. Beru všechno. Všechno, co se dá, beru. A, health kit. Ten se nám určitě bude hodit. A ještě něco? Tady nic. Proč by to tady tak schovávali, že to nic nedají? Jsme na to mohli dát něco pěkného. Ve odpadcích taky nic není. A tady... Oh, ale mi to vzalo salt. Tak si tady zase vezmeme životy a přidáme si salt. No jo, jdeme, pokračujeme dál. Nebudeme tady blbnout okolo. A budeme se snažit, předpokládám, prostřílet si cestu ven. Jak to tak bývá. Snatch Trashcan. Hot dog z popelnice. No, to musí ono. Jídlo potřebuju a peníze taky. Tak pojď. Eat box of caramels. Health nepotřebuju a navíc pochybuju, že by mi karamely dodali nějaký životy. Jsem si poměrně jistý, že ne. Jo, to jsou zase tady ty dva. Jak se sem dostali, sakra? Tak se už něco vyber a jdeme. Get Elizabeth's attention. Jo, to chceme. Which one do you like more, this one or this? The bird is beautiful and the cage is somber, but there's really something special about it. I just can't decide. The one on the left. Are you sure? Cage? I'm sure. I love it. I expected the bird. If you're going to be a sore loser, then I shan't do this again. Ha, vyhráli jsme? Nebo ne? Ježiš, ono to hoří. Ale to bude tím, že jsem do toho narazil. Člověk vybouchne jednu vzducholoď a hned začne hořet úplně všechno. Hej, jdeme pryč. Pojď pryč. Já jsem si celkem jistý, že na mě za chvíli naběhnou. A já bych radši byl někde v nějaký uzavřený místnosti. Odkud se můžu prostřílet ven, než být tady, kde na mě můžu vystřelit kanonem tamhle, který z nějaké pravděpodobnosti nefunguje. Ale stejně. Tam? Jo, tam mám jít, dobře. Dobře, já vím, kam s ním mám jít, tak já jsem nevěděl, kde to bylo. Tohle může být problém. Já bych radši šel tudy, pokud teda si můžu vybrat. Ježiš. Tejo. Takový ještě k tomu takový obrovský zámek. Jo, tam se naučil páčit zámky. Dobře, to znělo trošku jako, že po mě šla, že mě balila. You'd be surprised what else I can do. Dobře. Něco zvláštního nebo můžeme jít? Ne, vypadá, že můžeme jít. Ježiš, to je výborný. To je výborný. Coffee, salt, třeba potřebujeme soli. Soli jsou vždycky dobrý. Tady černoch, tady uklíří. To je samozřejmý. 16 stříbrných orlů. A můžeme pokračovat dál. Ha. Ano. Jo. Catch a coin. OK. Wow, to mi dá docela dost měs, ale... Já nepotřebuji vůbec nic, já mám všechno plný. A všeho mám hodně, takže... Nevím, asi to bylo zbytečné, ale děkuju za peníze. Peníze vždycky dokážu ocenit. Co zajímavého, ne? Tudy? Ne, tudy ne, ale... Jo, tady je gear nějaký. Hele. Co jsme dostali teďka? Electric touch. New head. Melee target is stunned. Victim is vulnerable for 3 seconds. Show comparison. Sentinel's dead on melee target. It says blaze victim takes 60 damage.
Nemůžu dát, proč musím mít dva hety, sakra, nemohu mít třeba boty nebo něco? Mně se líbí ten elektrický, ale jsem si poměrně jistý, že si ho stejně budu moc mít ještě. Aspoň doufám teda. Ne, ne, vypni rádio, soda, salt, dobře, pokračujeme dál. Pokračujeme dál. Hey mister, hey mister. Stay away from my sister. Něco zajímavého na záchodech. Oh, to je divný záchod. To je divný záchod. Fuj, jdeme pryč. Jo, to je možná sprcha? Ne. Jo, to je vyrvaný záchod ze země. Aha. Už je mi to jasný, jdem pryč, Elizabeth. Tohle není nic pro tebe. Tady bude to úplně to samý. Na záchodě? Cože? Dobře, když mi tady nedovolí uklízeč být na záchodě, tak nepůjdu na záchod. Jo, to jsou tam ty dva, jak jsem to na ně nehodil. A vy jste mi tady přichystali ten gear, že jo. Další klobouk? Increased throttle and braking control on skyline, to nepotřebuju. Já si nechám ten svůj. Vzal jsem si tam ten gear vlastně. No musel, protože tam zmizel, ne? Už tam nebyl. Jo. Dobrý. Můžu si ho jenom vzít. A teďka, když se podívám... Můžu to změnit? Nebylo tam napsaný, že něco jako v menu... si ho můžeme změnit? Keyboard and mouse. Vypůjč, toggle sprint, walk, flex phone, vigor, toggle errand size. Bla, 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 bla. Gameplay menu. Možná. Electric touch. A tady si to můžu vyměnit. Jasný. Jasný, jasný. Weapons. A... Dobře. Se tohle Voxophones, Vigors. Tohle neznám. To nemám? Asi ne. Na to se budu muset podívat někdy víc blízka. Teďka to zatím nebudeme řešit. Pokračujeme dál. Už bylo dost... Dost toho. Tady očumování okolo. A jelikož máme všechno plný, tak asi můžeme... Na co? Čas na co? Ježiš, to tam má divný oči. No tak, na tebe čas nemám, holka, teda. Jo, tady se rád dělá takových věcí, já se nechci zdržovat. Jdeme dál. Naschledanou. Annabelle? Excuse me? Ha? Annabelle, it's me, Esther. Oh, no, I'm not Annabelle. Já myslím, že to není Annabelle. A vypadá jako... Ne, ona to všechno prokecne. Last customer. Park's closing. Park's closing, everyone. No, tak jako... To zveš tamhle na tu tupu lidí, co se mrvé. A nic. Jdeme dál. Tyhle lidi, co tady čistí boty, jsou taky všude naprosto. Co tady ta? Já se jí bojím docela. Podle mě proti nám něco má. Podíváme se, jestli tady něco na záchodě. Teda na záchodě v koši 28 Gček. Já vím, tam nejsou Gčka přímo, ale... 28 peněz. Asi rovně pořád, koupit si lístek. Ring bell. Před chvílí nevolal ještě. Tím jsem si jistý poměrně. Dej tu ruku pryč, on tam uvidí ten znak. Dej tu ruku pryč, já myslím, že jdou proti nám. Mně se to vůbec nelíbí. Mně se to nelíbí. Draw weapon. Ups, já si úplně nejsem jistý, jestli jsem tohle chtěl udělat totiž. Možná jsem nechtěl tohle úplně udělat. Proč? Já měl totiž možná blbej ten, co? Blbej vigor nastavený. Ještě pořád jdou proti mně?
Já jsem pevně přesvědčený, že jo. Beru všechno. Děkuji, druhý vigor, tenhle jsem chtěl. Někdo mi napsal? Pardon. Jako obvykle. Jsem si zapomněl vypnout Skype. To je ta ženská mrtvá, a ještě tenhle má broku. Teda aspoň se mi to zdálo, že má broku. Možná to nebylo úplně správné rozhodnutí. Ale já jsem se tak nějak trošku bál, že oni po mně... Že oni po mně půjdou. Jinak bych to neudělal, věřte mi. Ale ono to bylo celý takový podezřelý. Já nemám žádný životy, zdrhej. Proč mám se tenhle vigor? Ne. Už zase mě dostali. Já jsem totiž, jak se... Jo, já mám totiž vigor úplně na jiném čudlíku. Proto to šlo všechno do kytek. Mně už je to jasný. Já jsem zapomněl, na čem mám vigor totiž. Teď už je mi to jasný. Ne. Ale myslím, že jsem ho na něj poslal, aspoň nic jinýho. Přišel jsem o spoustu peněz. Se dá dělat. Na tobě má být spousta ptáků, chlapče. A myslím, že... uvidíme. Uvidíme, jestli jsme udělali chybu. Já jsem v tom cítil něco takového, že by po mně mohli vyběhnout. Ale je možný... Je možný, že jsem se mýlil ve svém rozhodnutí. Lehounce. Vidíte? Vidíš? Take her alive. Kdokoliv si myslel, že jsem udělal špatný rozhodnutí, tak tady je důkaz toho, že jsem špatný rozhodnutí neudělal. Protože... Oni by po mně šli. Jelikož to tady mají napsaný. Vidíte? To je přesně ono. Get the girl. Tak, sice... Teďka... Trošku... jsem to lehounce zkazil tím, že mi utekla. Ale to se snad vyřeší časem. Já jsem vůbec zapomněl, že mám druhou zbraň ještě. Kde seš, Elise? Haló, Elise. Já ti nechci ublížit. Tady tvůj hodný strejda. Strejda David. Co se stalo? Stalo se něco? Protože se to nějak divně loadovalo. A saveovalo. Jo, to bylo zase ten známý náš ten. Že musíme počkat, než se to... Savene. Co tady dělá? Neboj se mě. Já ti neublížím. Ale oni nejsou, jenom... Oni šli spát jenom. Ne. Cože? Vždyť jsem tě... zachránil. No já vás nechám poslouchat. You think people like that are just gonna let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here. What do they want from me? I don't know. One thing I've learned. If you don't draw first, you don't get to draw at all. Ha! Tady to přesně máte. And I drew first. Ha! Takže sice mi to stálo asi 4 smrti. Protože jsem místo toho, abych používal vigory, tak jsem si mezi nima přehazoval, protože jsem zapomněl, na kterém čudlíku je mám naházený. Ale teďka už vím, na kterém je mám naházený, takže... už by to mělo být všechno...
všechno mnohem jednodušší. Nicméně, tady to pro dnešek ukončíme tu epizodu. Akorát jsme tady dojeli do další části. Takže já vám poděkuju. A uvidíme se u příště videa. Mějte se.